Moderáci vůbec neví, že co Herta zažila, co prožila, ale ona taky je typ, která ona to nikdy nedává najevo, nikým se nechlubila, takže Herta vlastně je taková neznámá hrdinka, bych řekl, tohoto města nebo této země. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das geht mir nicht aus dem Sinn. Ich heiße Herta Stach. Ich bin in Odrau geboren und hatte zu der Zeit 10 Jahre. To byla opravdu čistě německá škola. Tady byly jenom jako nic, žádné jiné národnosti se tady nevyskytovaly. Ve škole jsme se učili česky jako ty 3 hodiny, myslím, týdně. Oba dva rodiči byli Němci. Tatínek a možná i dědeče byli takový doleva, zakládali komunistickou stranu. A oni byli opravdu, to prožívali, hrozně moc prožívali to dělnické hnutí a Odry byli vždycky doleva tady, jo. Tady vlastně dělníci si postavili dělnický dům, byli tady takové, ale v tom dobrém slova smyslu doleva bych řekl, jo. Otec dělal předsedu závodní rady tady a byl hrozně oblíbený mezi dělníkama. Odry, první městečko od pramene stejnojmenné řeky. Od nepaměti tu společně žili Češi i Němci. Ve 30. letech přišla hospodářská krize, ve volbách tu vyhráli Henleinovci. Někdejší soudržnost městečka najednou připomínali už jen fotografie. Bylo 10. října 1938. Tady jsme dělali seno, jako otavu. My jsme pro králíky něco měli. Babička a otec a Hermi tam byla. Naše rodina. Tak ráno už nebo k obědu, tak jsme viděli, jak tam přijížděli první tanky na to náměstí. A to byli jako ti němečtí vojaci. Ale bylo plno náměstí, samozřejmě už byli nachystani všetci s koláčama, napekli koláči pro ně. A tam se juchalo a hajlovalo a nevím co všechno a zpívalo a to. My jsme tady seděli a brečeli. S tím přesvědčení, co jsme měli, tak to pro nás žádná dobrá perspektiva nebyla. Tady bylo tak 5% možná českých rodin odrážilo, jinak to bylo vyloženě jako občané německy mluvící byli. A ti lidé spolu žili docela slušně, pak ale přišla ta celosvětová krize, v podstatě jak na hranicích to bývá vždycky těžší ten život než třeba ve velkých městech. Takže když ten Hitler, no tak jim slíbil, že to udělá pořádek, že jim dá práci, tak oni ho vítali. V tu válku nevěřili, ale že to všechno půjde bez boje, že dostanou práci, ono tu práci to taky nebylo už tady nejlepší. Odry byly připojené k říši. Manželé Stachovi se snaží pomáhat rodinám zatčených a také britským a sovětským zajatcům, kterých je teď město plné. Jen 8 kilometrů je to na hranici protektorátu, ale ta je přísně střežena. Navázat jakýkoliv kontakt je nemožné. Tím jsme byli tak jaksi úplně odříznutí od českého národa. A tím způsobem jsme se zůstali tady úplně sami. My jsme zpívali jenom německy tu hymnu. Wo ist mein Heim, mein Vaterland? Und das schönste Erden, das ist Bremen, mein Vaterland, to taky končí tak. Dělali v lese zajaci. A všechny ty, jestli to potom byli Poláci, nebo Angličani, nebo Rusi, všichni chodili kolem našeho baraku tady nahoru do lesa dělat. Takže moje matka byla přesto, že jsme byli hlídani, tak otevřela okna, v 7 hodin šli kolem nás tady zajaci, otevřela okno a BBC akorát hlásilo tu. To byla značka, podle toho si poznal, že zde vysílá Londýn, tiež přišť London, tu. Tak to ona otevřela okna, by měli
z toho taky něco. Ty Angličani, ti zajaci, Patinek, ten jim dal taky pilku na řezání z dřeva, tak tam se propilovali právě v té bariérně podlahu a tím se dostali ven. Ta skupina Oderská byla zajímavá tím, že byla tvořena vlastně rodinou Hermana Stacha a jejich přátel, kteří vlastně podporovali polské, britské a sovětské válečné zajatce. V případě prozrazení si museli být vědomi, co je čeká, protože za velezradu, zemězradu hrozil trest smrti. Jmenoval se Mark Mordy. A byl to Australan, byl moc šikovný kuk. A byl to pravý, když si býval ke mně hodil, byl to pravý cowboy. Jo, líbil se mi, ale u toho to zůstalo. Nejmladším členem té skupiny, pokud se to dá říct, k nejmladším asi patřila paní Herta Stachová, ta slečna tehdy, která byla ročník 23, takže v 21 letech se účastnila odbojové činnosti. A tak já jsem měla tady nahoru, pak jsem měla dál, to byl pro mě důvod, já jsem chtěla zhubnout taky v tu dobu jako mladá holka, a tak jsem si vymluvila, že si dělám takový ten sportovní výlet koranu. A tady to kolo jsem nechala a po zadku jsem měla tady dolů. Předávat ty ruční granáty těm zajacům. V takovou tašku jsem měla a měla jsem tam krabici od vložek. A v těch vložkách jsem měla zabalené toto jako ženská, kdyby mě náhodou prohlíželi, takže jsem měla sebou něco, co to by jako nebylo tak napadné, že? Ale bohu dík mě nikdo nezastavil. Tady stála ta hala, tady stála naproti ta kuchyň. A tam nahoře, to je všecko jinak. Stromy pryč, vidíte to, jak to tady leží, to je hrozné. Říkali mi, nechoď Herto do lesa, protože to tam nepoznáš. A je to tak? Jo. Když se podívám do toho zrcadla, já už taky nevypadám, jak před 40 lety, že? Otočíme se a půjdeme dál, jo? A ten jejich osud se začal naplňovat právě v roce 44, kdy umožnili útěk čtyřem sovětským zajatcům. No a tak dostali jídlo, dostali šatstvo, dostali zbraně, no ne moc, ale dostali ruční granáty. Pro první moment to nejpotřebnější měli. A měli mapu, kde se mi vyznačilo přesně, kde by jako to měli nejlepší se dostat tam. A o tom bylo známo, že tam už je hodně těch partizánských jednotek. Možná šlo o to, že oni i hned neodešli, že byli chyceni v tom Oderském obvodu. A otázka je, jak mohli přejít protektorátní hranici, která byla hlídána dosti, že? Otázka je jejich orientačních schopností. Vím, že měli 4 střelné zbraně a ruční granáty. Ale víme ze zkušenosti, že vlastně řadu zatčení tehdy způsobili svou horlivosti hajní. No a ten jich v tom lese nachytal. No a došlo tam přes střelce. On, ten Němec, zastřelil jednoho Rusa. Jeden padl tam. Tak ti dva utekli, kde si pryč, a ten hlavní, který to zorganizoval, se jmenoval Novikov, Dmitry Novikov, to jméno v životě nezapomenu, ten se vrátil k nám dom. To byl nápad jak hrom. Ten se přišel k nám domluvit, co má dělat dál. No zaprvé jsme z toho byli hotovi. Říká, tady nemůžeš být v žádném případě.
tady to bude první místo, kde budou hledat nějaké napojení na to. Tři ruští zajatci v oblecích, které jim Stachovi předali, se teď pohybují v oderských lesích. Plánovaný odchod k partizánům stále odkládají. V květnu 1944 je Herman Stach náhle povolán na frontu. V 50 letech. K námořnictvu. V sobotu 1. července 1944 napekla babička koláče třešňovém, to vím jako dneska. Na kole jsem jezdila tady do toho údolí, tam jsme byli domluveni u nějakého malého kamenolomu, tam on nějak bude. A když tam nebude náhodou, tak jsme tam měli takovou vrbu holu, takovou vydlubanu, a tam, že se mu to položí, to jídlo. Tak já jsem, člověk byl blbý ještě, opravdu nevěřil, že v lese, že je taky takové nebezpečí, jsem volal Dmitri, Dmitri, nic se neozvalo, tak já jsem to položila tam zpátky a jela jsem dom, ale tam jsem viděla stát dva lidi s kolama. To stáli tam a bavili se a dívali se asi na mě, co dělám. No ale já jsem jela dom a večer už přišli. Večer už přišli, obsadili dům kolem dokola a řekli matce, že se má nachystat, že jde s něma, jede do toho Jičina. No a tak jsem se dostala zároveň s tu matku do toho kriminálu. Ta budova dneska stojí pouze jeden trakt, část ohradní zdi, bohužel. Tam byly ještě ty nosníky pro osnaté dráty, které při úpravách někdo uřezal a málo kdo ví, co tam bylo. Pouze staří pamětníci vědí, co novojčínská věznice obnášela. Byli tady vězněni odbojáři z řady evropských zemí, z Norska, z Belgie. Řada z nich tady zemřela. To je originál zatýkače. Tady na to máte napsané, za co jsem byla zavřena. V roce 1944 pomohlo ruským zajacům Novikov a že jsem mu také, to už jsem fakt zapomněla, že jsem mu zavázala eine Wunde, ranu, že jsem mu zavázala. Od těch Angličanů to se neprovalilo, ale ti Rusi to prozradili. Nový Jičín. Sem přiváželi všechny zatčené, protože tady byla věznice i vyšetřovny gestapa. Té vile byl sídlo jeho gestapa. Tam jsme měli vyslechy, no. Tam jsem byla postavena Novíkovi naproti. A on znal všecko tady, jak to vevnitř vypadá. On znal babičku, on uznal babičku, že ta babička, že mu donesla chleba se sádlem. On udal všecko, on řekl všecko. A to byl ten konec. To už se víc nedalo zapřít. Herman Stach, čerstvý příslušník německé Kriegsmarine, je v Kýlu náhle převezen do vojenského vězení a rovnou do korekce. Nemůže vědět, co se děje doma. Že už byla zatčena jeho manželka, dcera, babička, švagrová, celkem 13 lidí. Zůstal tady jenom ta Hermina, moje sestřenice, jí bylo 16 let. Když zůstala jako sama. Kdybyste moment čekali, tam je ještě jeden starý odera. Jestli on to nebude vědět. Chatu si pamatuju, ale jinak ty okolnosti ne. Na Oderském náměstí byly ve výkladní skříni vystavené obleky, které gestapo svléklo z ruských zajatců. Lidé jako měli chodit a říct, jo, to měl ten na sobě, ten měli udat jako ty jména, komu patří to oblečení. Protože já jsem věděla, že můj tatínek tady jako má svůj oblek, že?
ale nikdo se nehlásil, že by řekl, jo, to je oblek od pana ministra, nebo od toho, nebo od toho. To nikdo se nenašel. Bála jsem se strašně, to víte. To bylo tenkrát, za všecko byl hned kriminál, no a já jsem neměla 16 ještě, tak mě nezavřeli. Matka, ta trpěla opravdu jako nevím, jestli to člověk může vydržet. Za prvé jí nesundali ty železa. Ona ani by nemohla se vyspat pořádně. A tak jí zbyli, že ona omdlela, ona neviděla o ničem. Podělala se samozřejmě. Měla několik zlomenin. Musela si to utřít pod sebou všecko a znovu ji zmlátili. Viděla jsem, jak ji vedli zpátky. To už přivezli autem, to už nemohla chodit, to už ji tahali. Já jsem cítila, že ona už není. Bylo to... Ona už byla bez života. Matka s dcerou nesměli mít ve vězení žádný kontakt. Za celou tu dobu se setkali jenom jednou. My jsme si moc neřekli, ona byla studená, ona mě přitlačila k sobě a dala mi pusu. Ona byla studená jak smrt, když vás obejme. To byl můj poslední dojem, který já jsem měla, co já jsem si vzala sebou. Ona, vám říkám, ona vypadala jako bez života. A její druhá, ta vězenkyně, šla k doktorovi a ona využila tam šicí stroj. Ona si sundala ten řemen z toho šicího stroje a na tom si oběsila. Tím zachránila všem život. A já mám, a taky se to říkalo, jako dodatečně se říkalo, že ona, asi když si ten život vzala sama, tak ho vzala si z toho důvodu, že znala ty metody gestapaku, jak vyslychají, že by už mohla prozradit aj ty ostatní. Že by už řekla možná ze strachu všecko, co se tam... Že si asi toho bála. Elza Stachová zemřela 13. ledna 1945. Soud v Berlíně byl proto odložen. Já si málo spala dneska, můžu vám říct. Protože jsem se hrávala v těch papírech. Freisler to byl ober soudce v Berlíně a k tomu jsme měli přijít. Už jsme dokonce věděli, že to mělo být v lednu. Vrchní lidový soud v Berlíně. A tam neexistovalo nic jiného, než ke konci už tresty smrti. Týdny čekání mají cenu 12 životů. Na jaře ale události dostaly rychlý spád a v novojičínské věznici se najednou nedostává místa pro zběhy německé armády. 2. května 1945 je Herta Stachová podmínečně propuštěna. Řízení bylo přerušeno. Prý zatím. My jsme toto používali za koncem války v květnu už. Ta fronta přišla z Fulneka. A když byly přestřelky, tady jsme se schovali. Vysvětlíte mi to, proč to je, proč necháme jim takovou volnost. A to zkusí, jak to je, já bych jim to přála. A si to opravdu vyzkouší. Co si s tím, co od toho čekají? Vy říkáte, co čekali Němci od 38. roku. Ale co čekají ty dnešní lidi od toho? Ono to taky přerostlo v Německu, taky říkali, že to nic není a až to přerostlo přes hlavu, tak potom už s tím nevěděli rady.
Odrah byl lágr udělaný, v tom lágr, tam ty, do toho lágru ty Němce postupně jako dávali i z těch okolních obcí a tam je potom postupně posílali, teď se tady šlo možná 19 transportů, nebo 21, já mám seznamy těch transportů. Rodina Stachova nebyla odsunuta, to si nemohli dovolit ani čeští komunisti, ani po válce, aby tuto rodinu nějakým způsobem perzekuovali, vyhnali. Herta Stachová bezvýsledně pátrá po svém otci. Obrací se i na britské velvyslanectví. V rodném domku žijí teď s babičkou sami, ale i ten jim chtějí zabavit. Jsou přece Němci. A teď už přišli ti cizí lidi sem, že? Hledali ty baraky, chtěli obsadit ty baraky, tak přišli aj na náš barak tady, když babička už ležela na smrtelné posteli. A to právě jsem potom jela aj do té Prahy na ruské velvyslanectví. To jsem měla papír v ruce, že jsem byla kvůli Rusům zavřena. Co mi řekl na to, tak to mi stačilo. Říkal, je to vaše dělo. Tak jsem věděla, kde na čem jsem. My jsme ten dům měli konfiskovaný. Ten dům byl konfiskovaný. A dostali jsme ho zpátky až v 47. roku, až jsme dostali tu státní občanství. Herman Stach nalezen. Dokonce v britském zajetí. Muž v německé uniformě. Kdo mohl tušit, kým opravdu je? Na jaře 1946 se konečně vrací domů. Jak přišli potom jako komunisti k moci, tak komunisti možná byli jedni z nejhorších, co se týkalo toho chování k nám. Jako. Vlastně ten otec byl jedním ze zakladatelů té strany. I když nehoroval, tak pro takové to Blut muss fließen, to je taky jedna z písniček, Blut muss fließen, Meter hoch, ja, oni chtěli všecko už tenkrát. Já jsem nikdy nevstoupila do komunistické strany. Později, jak už komunisté začali tady teda budovat svoje imperium i v těch Odrách, tak oni vytáhli teď toho Stacha a teď na nástěnku a do síně tady svodku dali a všechny tyto věci. Najednou jim byl dobrý potom, jo, že tady v Odrách, že to bylo významné, že tu byl Gottwald, že tady byli ti, jo, tak to jim byl dobrý, ale v tu dobu on už buď nežil, anebo potom těsně po válce, když ještě žil, tak on už stejně s nima nechtěl mít nic moc společného, protože viděl, že to jde někde úplně jinam a taky mu bylo líto těch lidí, které vyhnali. Ti Angličané to teda opravdu ocenili. Když nejinak, aspoň ten papír nám poslali, je to vypsané na jméno Herman a Herta Stach. Poděkování za pomoc. Oni byli jediní. Důchod, účty, cojnice. Od první třídy. Tak si na tom děda nechal záležet, že mi to nezahodil. Asi byl pyšný na svou dceru. To je fakt nuda se podívat. To je jenom samé farcidly. To je výborné. No, tak proto jsem chtěla dál do školy. A nešlo to, ale tak já už to dneska jsem to... Dneska už jsem to oželila. Ale... Vzali mi do fabriky jako účetní, jako mzdovou účetní jsem nakonec dělala. Hilda Kutla, Emmy Weber, Hertha Gzirich. Wir waren ungefähr 18 Mädchen und die anderen waren Burschen. Prožila jsem nádherné dětství. Ich weiß nicht, was soll es bedeuten, dass ich so traurig bin. Ein Märchen aus uralten Zeiten, das geht mir nicht aus dem Sinn.